Dokonce vyhrál jste druhý zápas, tak jaké to jsou pocity? Fantastické, jako dva venkovní zápasy a dvě výhry, jsme nadšení. Jak bys vlastně hodnotil tu první třetinu? Tam Pavel chytil trestné střílení, vy jste naopak hráli přesilovku 5-3. Já bych to určil možná jako zlomový moment, oni na nás jako vlítli a my jsme s tím ze začátku měli hodně problémy a díky Pavkovi vlastně se ten zápas vyvíjel tak, jak se vyvíjel. Slávě šla přes to do vedení 2-0, v čem teda byla lepší nebo čím vás přečilo? Asi bych řekl tím forecheckingem, myslím, že nás i přestříleli, měli celkově větší tlak do brány, ale my jsme nic nezdávali, prostě říkali jsme si, co chceme hrát, pozbudili jsme se, zlepšili jsme to a dokázali jsme zápas otočit. Ty jsi vlastně potom snížil, tak jak moc vám ta branka pomohla? Tak já doufám teda, že pomohla jako dost, ale myslím si, každá branka je moc důležitá v playoff, to nejsou žádné velké výsledky. Teďka to vyšlo zrovna na mě, já jsem za to moc rád a byl to jakože výborný týmový výkon od všech hráčů. Vlastně ve třetí části se ten zápas teda zlomili na svoji stranu. Ty jsi střelil tu vítěznou branku, jak bys to popsal? Pokud se nepletu, tak to bylo v přesilovce ještě. Soťák s Láďou Bittnerem to tam výborně zavezli, nic nevymýšleli, poslali tam na bránu a já jsem měl zase trochu štěstí na ten odražený puk a vlastně jsem uklízel zase do odkryté klece. Jste Slávě pak hrála přesilovku 5-3, tak to byl asi ten nejtěžší moment utkání potom. Ano, to bylo trošku na nervy, ale musím říct, že kluci tam předvedli výbornou práci, včetně gólmana. Byl to jenom odraz toho výkonu celkového i vlastně včerejšího, jak jsme byli semklí a jak jsme byli odhodlaní vyhrát. Ukázali jste velkou sílu týmu, když se dokázali ten zápas otočit z tak nepříznivého stavu. Já si myslím, že určitě navíc opravdu venkovní zápasy, každá výhra je cena a my jsme zvládli dvě, takže jedem domů určitě za velmi příznivého stavu. Zápas hrál bez diváku, tak jak jste to vlastně vnímali? Abych pravdu řekl, tak oproti včerejšku to nebyl moc velký rozdíl, protože moc fanoušků nebylo, nebo aspoň já osobně jsem jich očekával mnohem víc teda. Takže, ale nám to nějak neuškodilo, my jsme prostě věděli, o co hrajeme. Samozřejmě je to příjemnější, ale situace je prostě taková a dokázali jsme se s tím poprat. Mělo to nějaký světlé stránky, jste třeba na ledě na sebe mohli mluvit víc? Určitě tady v tomhle ohledu je to výhoda, kolikrát, když je až moc velká kulisa, tak se to hraje vlastně, nechci říct poslepu, ale opravdu to mluvení na ledě moc nefunguje, protože to opravdu nejde slyšet, takže dneska to bylo o to lepší, že jsme mohli víc komunikovat a vzájemně si pomáhat tady těma informacema.